Krásné velikonoční odpoledne, dámy a pánové. I dnes nás čeká derby pražských hvězd mezi pražskou Slávií a Spartou. No a bude to zápas velice důležitý, protože Slávie vede tabulku o 6 bodů právě před Spartou. No a s tímto zápasem oba celky čeká 5 zápasů do konce a asi víte, že oba týmy nestrácejí moc nikým jiným než sami navzájem. Tohle je Ševičková, první gol, který nakonec ale bude připsaný někomu, kdo tečoval tu ránu. První poločas tohohle vele důležitého derby je u konce. Vítejte zpátky tady v pražských Měcholupech. Slávie zatím vede nad Spartou po první 45 minutovce 1-0. Pravdolová, Prady Černá se skvěle probojovala a dává druhý gól. Slávie vede 2-0 po velikém nedůrazu spartianské defenzívy. Ale bude Tereza Ševičková sama na branku. Ševičková může zakončit a uvidíme, co vyřeší. Tak to je nádhera! To je hodně zajímavý balón. Alexandra Vaničková neudržela ten balón a Simona Necidová dokonává dílo zkázy. 4-0 pro Slávy. No a rozhodčí ukončila právě zápas mezi Sláví a Spartou. Domácí sešivané fotbalistky vyhrávají zcela jednoznačně 4-0 a zřejmě taky jistý titul pro pražskou Slávii, která naprosto dominantně zvládla tenhle ten duel